Zdravím z přírody. Já mám tady před sebou kudlu, kterou jsem dostal na vyzkoušení a posléze si ji koupím, protože se mi hodně líbí. A má dvě další, nebo jednu další věc, to, že je to z materiálu, který ještě nemám žádný nůž. A dvě věci. Ta druhá věc je, že od Vildy Pokludy, od kterého mám spoustu parádních kudel, a vím, že se nemusím bát, že když to bude plochý výbrus, že to bude mít fazetu nějakou, o který by stálo se zmínit. Toto má fazetečku takovou. Je to teda nůž z materiálu Vanadis 4 Extra, myslím, že se to jmenuje celý. Já jsem nevěděl moc o tom Vanadisu, pak jsem si něco našel, něco mi řekl Vilda. Vanadis je vlastně nástrojová ocel vyrobená na bázi práškových ocelí s poměrně vysokým a solidním obsahem uhlíku a chromolibdenovanadiový složení. Myslím, že to tak je. A má spoustu dobrých vlastností. Je to vytvrzený na 63 stupňů Rockwella. A Vilda říkal, že jako to je opravdu držák, že když se to opracovává, že to je poznat, že to je prostě ocel taková, která má vlastnosti adekvátní té tvrdosti a tomu složení a té pověsti, která o ní jde. Je to prostě kudla, kterou designově Vilda dělá už spoustu let. Je to takový bushcraft nůž dle jeho prostě typu, jak dělá. Měl jsem jeden takový ještě v klasických materiálech a kamarád ode mě vyžebral, ne, že by mi ho nezaplatil, nikdo se nezneblum a prodal jsem ho za peníze, jo. Ale prostě mně se kolikrát stává, že mi někdo řekne, hele, ty se znáš tu s tím, prodej mi ten nůž a on ti to zase udělá, nebo tak, nebo i firmy, no, někdy to udělám a pak lituju, protože už třeba se k tomu noži nikdy nedostanu. Takže tuto je takový návrat můj k tomu noži typově, tomu bushcraftovému typu. A ručka, je to teda dílka 12 cm celkově ta čepel a ručka má 11,5 s takovými karty tý pískově bežový. A tady má jenom jeden ten nít a trubku pro průvak a tady to je z G10 černý, je ten spicer, jak se tomu říká, nebo já nevím, jestli to říkám správně. Tady je takový čojlík, což mám hrozně rád, kdyby to tam nebylo, tak se to tam udělám, protože to je při tom ostření pro mě, jak to zase opakuju, docela jako, nechci říct úplně podstatný, ale je to výhodný. Hranu to má, já to potom ukážu, až budu ukazovat, jak to řeže. Pouzdro mám vypůjčený z nože jednoho ruského, jako kdyby to bylo šitý na něj, ale zatím nebudu nic dělat, protože jak jsem už párkrát řekl, teď momentálně nemám moc času a prstíky zlobí čím dál tím víc. Asi budu muset po koroně navštívit lékaře, aby mi s tím něco udělal, protože ta bolest už je dost veliká. Takže pouzdro neberte nějak jako, ale to kůže, je to z ruského nože jednoho ze Zlatoustu. Říkám, sedí to tam, normálně nevypadne to, je to prostě, můžu to používat s tím, střídat. Takže to je nožík od Vildy Pokludy, váží to 197 gramů, to je tak, jako říkám vždycky, do těch 200 gramů je to fakt jako na 12 cm nožík, jako výborná váha, jo. Jsem zvědavej na ten Vanadis, protože zatím jsem s tím řezal tak nějak, mám ho asi 2 týdny, nedělal jsem s tím žádný a já nebudu s tím řezat do parohu nebo tak, ale prostě ty věci, které s ním dělám, zajímá mě, za jak dlouho se otupí, protože ta fazetka je opravdu drobunká, je to úzký, krásně vytažený, opravdu jako to nemá chybu, jo. Takhle tuto, když dostanu do ruky, tak to mi nevadí, že to není skandy, když někdo komu pořád omlacuju o hubu nebo o hlavu skandy nebo konves, tak tuto jako je, a to je na Vildovo nožích, jako tu těch, co mám asi dva, který jsou, mám od nich spoustu nožů, ale dva jsou
tady s tím výbrusem, ještě mám z M6, M390, a to je taky práškovka, ale nerezové, tak to je taky prostě krásně, když si šahnete, už to poznáte, že to prostě bude paráda. Jo, takže to je tak v krátkosti, já ještě taky ukážu, protože pak s ním říznu něco. 12 cm čepel, jo, tloušťka je 3,5 mm, jo, takže zase výhoda při řezání potravin, nedrtí to, ještě k tomu ten výbrus plochej, takže naprostá paráda. Při tomhle řezání mi trpí ty palce nejvíc. Stačí malinký naklonění a hodně se to zakusuje do dřeva. To bylo nějaký jiný dřevo. Tam to byla líska taková od podzimu uříznutá. Tady to je suchý jasan. Thank you.
Tady ty tenký, úzký čeple zase, když se řeže potom, tak se opravdu hodně zařezávají a svírají svým způsobem, nejdou tak z toho řezu ven, jako zase ty širší, ale to je účet za každou tu vymoženost, že když to je lepší na potraviny, tak zase třeba to má trošku problém s tím vycházením z toho řezu, protože to je úzký a to je celkem logický. Takže takhle zhruba řeže nožík od vildy po kludy z vanadisu a teď jde už jenom o to, jak dlouho vydrží takhle ostrej. Když bude jako ta, jako ten už M390, tak ten jako je ostrej do dneška. Nepoužívám ho plně často, ale zase používal jsem ho za ty roky tolik, že jiný nůž už bych musel dávno ostřit. A věřím, že tohle to bude asi obdobný. Tímto zdravím Vildu a děkuju, že udělal takový krásný nůž.